Čau, pan Úklid, nový video a máme tu pokračování akce pračka, tak jdeme na to. Jako první se vrhnu pěkně na dvířka od bubnu, kdy si je zvenku otřu a pak se vrhnu i na vnitřek, kde už je pěkná usazenina. Použiju univerzální čistící prostředek a setřu hadrem. Tomuhle pantu od dvířek, který je pěkně zaprášený, musím dát taky co proto. No a po pantíku se můžeme vrhnout na tu báječnou gumu, která je plná těchto báječných věcí. Namíchal jsem si tuhle Hausgemachte pastu, kterou si někdy v budoucnu můžeme ukázat. A teď ji napatláme úplně všude, do každého zákoutí té gumy. Úplně všude. Teď si vezmu starou dobrou houbičku a mezi tím, co tady na tom nechám ruce, mi můžete do komentáře napsat, jak často myjete svoji pračku vy a jestli se vám někdy stalo, že jste za gumou měli takovýto bahínko, jako já měl tady. Pak to všechno pěkně hezky setřu, vytřu, tak aby to bylo pěkně dokonalý. Samozřejmě mi to nedá a musím kartáčkem přejet ještě všechny spáry, tak aby to bylo opravdu beste. Rozumíme si snad, ne? Pračka už začíná vypadat trošku k světu, ale nesmíme zapomenout, že tady máme ještě poslední věc a to je filtr, který musíme také vyčistit. Doporučuji si dát v pračce nějaký starý ručník, aby jsme si koupelnu nevytopili. Potom, co všechno vrátíme na své místo, pračku ještě pustím sedlou sodou s troškou octa. No a takhle krásně to vypadá. Tak mě sledujte pro další tipy a čau!